Dámy a pánové, vítám vás u dnešní rozhlasové hry příběhu rytíře Jana Richarda Halického řečeného Kretén. Bohužel, soudě podle početné skupiny německých tanků na náměstí, bude tohle na nějakou dobu naše poslední vyprávění. Nuže, napněte uši, protože právě začínáme. Rytíř Jan, velký toť válečník, držitel řádu Zlaté korouhve a ceny za nejefektivnější útěk z bojiště, vyrazil léta páně 1457 na velkou výpravu za účelem vyrvat z rukou Osmanů Konstantinopol, kterou dotyční dobyli o 3 roky dříve. Pana Jana doprovázeli jeho věrní vojáci, takže jeho statečná armáda čítala všeho všudy 2 muže a 1 psa. Ovšem už v Bělehradu postihla válečníky pana Jana těžká ztráta, kdy přišli o 1/4 vojska. Armádní pes totiž zaklepal packami v požehnaném věku 16 let. Možná se vám zdá, pošetilé, že chtěl pan Jan dobít Konstantinopol jen se 2 vojáky a mrtvolou čoplíka, ale tehdejší kronikáři, pozor, ti to za pošetilé nepovažovali. Považovali to totiž rovnou za šílené. Český písař a kronikář Tomáš Plzeňský prý napsal, že pan Jan má v hlavě více hnoje, než má na skladě královský zemědělský podnik. Jak se blížili k Osmanské říši, pan Jan se rozhodl, že svým vojákům přednese povzbuzující řeč. Vojáci, teď zautočíme. Pojedeme třeba tady, jo. Co se mi chcát? No, není zcela jasné, proč pan Jan řekl zrovna tohle. Ale pravděpodobně to souvisí s tím, že celé dopoledne proseděl v putice a svojí nadměrnou konzumací piva a kuřalky výrazně prospěl ekonomice Sedmihradska. Po cestě přes zbytek Balkánu se nestalo nic zvláštního, tedy až na pár potyček s vesničany. Bacha, jedu, půjdi vole! A jedním vypáleným kostelem, který naši kuřelkou posílení válečníci mylně považovali za nepřátelský obléhací stroj. Na území Osmanské říše se naši hrdinové hned dali do díla a zaútočili na skupinu mužů, které mylně považovali za turecké vojáky. Až po půl hodině lítého boje došlo panu Janovi, že jejich protivníci jsou pouze hadroví strašáci na odhánění zvířectva. Ale než si s tímto faktem mohli hrdiní rytíři srovnat, tak se na ně už hnal farmář, kterému pole patřilo. Hej, vyšlapejte mi pozelí, vy parchanti! Vidouc na ostřené vidle tureckého zemědělce, dali se pánové rytíři na statečný útěk do nedalekého lesa, kde... Hej, zastav to, máme prej přerušit vysílání. Cože? Jo, nějací Němci s tím přišli. A mají na to povolení? No to sice ne, ale mají samopaly. Tak dobře, no tak ve stručnosti. Jan Richard z Haliče a jeho rytíři dostali u Konstantinopole přezdržku od městské stráže a domů se vrátili pěšky. Jo, ti skopčáci ještě přinesli plán vysílání na příští týden a prý máme vysílat v němčině. V němčině? No jo, no, už je to tak. Každopádně ohlaš tu dninu do eteru a půjdem se někam ložrat. Ano, tak přátelé. Příští týden už nebudeme vysílat dobrodružství rytíře Jana. Místo toho zde bude odborná přednáška jakéhosi Heinricha Himmlera na téma alternativní využití plynu. To bude pěkná otrava. No já se s váma loučím, odcházím do hospody.